Tak takhle táhnou pořadatelé v Hradeckém. Proč táhneme po schodech, když Ty seš... Dáme kolega přišel. Co kdyby se mu něco stalo? Co kdyby se mu něco stalo? Co kdyby se mu něco stalo? Natáčej! Já nemůžu natáčet. Ne, nemůžeš. Nemůžu. Ne, to je důkazný materiál tohle. Tohle je důkazný materiál. Dávej! Vyšel, tak oni takhle tam nebude. Ale po schodech. Tak jako... Že jde, když Tak nechce půjde tak ty ho třeba na lehátko, jako jsou jiný ty možnosti. Ale táhnou to po zádech, po páteři, po schodech. To jste se zbláznili asi, ne? Ty vole, vy to si děláte prdel, ne? Tak to si děláte prdel, ne? Ne, ne. To si děláš srandu. Když si to rozbije. Ne, tak jako, ty vole, telefon za 12 000, ty vole. Pusta. To normálně.